Čau, tady Tomáš, a.k.a. Desintegrátor, tvůrce herní modifikace Vietcong HD Remaster. A teď se podíváme, jak vypadá hra v poslední verzi s updatem 1.1a a s posledním nastavením postprocesu, ve kterým jsem přidal Screen Space Reflections a ukážeme si to na misi, na který to vypadá zrovna nejlíp. A je to řeka Kebana. Tady se v tom loadingu povedlo konečně vyřešit ten oslepující bloom tady z toho loading baru, takže už se můžeme normálně dívat, jak se hra načítá. A už slyšíme ptáčky. Hotel 6, tady je HAT 1, příjem. Hotel 6. HD1, Tady třeba tuhle texturu, ty vysílačky, tak tu jsem našel někde na eBay, kde Borec prodával Na druhém břehu vidím vesnici. Pořád jsem ještě nenašel našeho muže. Ale asi ho vytáhli ven tudy. Vyfotil jsem to z toho inzerátu a naspal jsem to přímo do té textury, takže tady vidíš přímo prostě ty písmenka. Tak. Hru hraju teda na nastavení very high a tohle je to, co jsem chtěl hlavně ukázat. Já to teď přepnu. Takhle je postproces vypnutý a máme jenom vidíme vlastně HD textury. A takhle nám běží reflections, běží nám anti-aliasing, co tam ještě je, ambient occlusions, ray tracing a úprava barev. Původně ta hra vypadala takhle na to, že to je hra z války, vlastně docela depresivní téma, tak to hraje všema veselýma barvičkama. Takže tady je snížená saturace vlastně. Každopádně, ten Screen Space Reflections funguje dost, dá se říct, hloupě a on dělá vlastně to, že udělá reflektivní všechny povrchy. Pokoušel jsem se to nastavit tak, aby to bylo tak nějak vyvážený a dalo se to s tím i hrát. Každopádně původně to bylo myšlený čistě na screenshoty, no. Takže dokáže se stát, že v nějaký situaci vám bude odlesky házet prostě. To byla moje C4. Jo, teď mi půjde Charlie určitě po krku. Reflektivní. Teď mi Charlie půjde určitě po krku. Okay. Každopádně může si každý vybrat asi z 6 úrovní grafiky. A ty odrazy jsou jenom v té nejvyšší plus nějaká screenshotová, ještě tam je, kde jsou ty odrazy ještě větší. Ale to opravdu je reflektivní úplně všecko jak zrcadlo. Tady v téhle misi nemám zrovna průhlednou vegetaci, protože to dělalo trošku blbosti. Každopádně tyhle textury třeba, tak ty se podařilo vytěžit z Vietconga 2, takže to není AI, ale je to opravdu co kluci nakreslili tenkrát. Tohle je taky z 2. Tenhle ten keřík, ten je moc pěkný. Četná, je to Saromajzo. Takže to je tohle. To vypadá moc pěkně. Hraju to na nějakých 10 let starý herní grafice. To je nějaký GT 970 na SSDčku a 32 GB ramek. A přesto mám teda 40 FPS, no, takže věřím, že na moderním počítači to poběží asi jako normálně. Tak to byla tahle mise, pustíme ještě jednu.
jsem si říkal, že bychom dali operace plechovka zrovna je snad úplně první mise, kterou tvůrci vytvořili, takže je tam vidět, že je postavená trošku jinak a není tolik kvalitní. Havárie v džungli by se dala. Zkusíme. Někde, kde bude vidět ta nová vegetace. Jo, a tady si můžeš všimnout, že skrz tu vegetaci vlastně trošku vidíme skrz. Nedalo se to udělat úplně bez nějakých artefaktů, ale... Jsi v pořádku, Seržo? Jsem trochu otřesený, ale OK. Jsem trochu otřesený, ale OK. Slyšíme Hotel 6, ale je to rušený. Prdele se vším. To rádio je na nic. Je to trochu rušený, protože jsme dole v údolí, šéfe. Musíme to zkoušet dál. Jdeme na ten kopec k sakru. Hned! Máme zvednutý vykreslovací vzdálenosti té malé vegetace, která se nám objevovala pod nohama vždycky 3 metry před náma. Takže, jak vidíš, tak tady ty keříčky... tak do toho ohně nelez, jo. Jo, tak tyhle ty keříčky jsou až kam oko dohlédne. A tak no, jo, skrz tohle je vidět trošku. Dělá to takový pěkný efekt. Ale asi jdu někam, vůbec nevím kam tady. Je to dlouho, co jsem to hrál. Jo, jdu správně, ale... Tady je nějak horko. Jo, tady tyhle ty obrázky, to GUIčko, tak to v releaseu není, to je jenom tady takový pokus, který jsem zkoušel u sebe zvětšit rozlišení těch ilustrací, ale bohužel tam je to nějak natvrdo nakodovaný, ta výška toho obrázku, a já když to zvětším, tak se to prostě takhle dostáhne. Takže to bude problém u nějakých větších ještě rozlišení, než já mám tady 1080. A pokud to bude někdo pařit na 4K, tak prostě ty ikonky budou menší a menší, no. Toho nevím, jakým způsobem vyřešit. Každopádně, jako díky tomu, že jsme upscalovali ty textury přes to AIčko, tak ta hra vlastně vypadá tak, jak si ji člověk pamatuje, když ji hrál na tom starém počítači, na kterým to vypadalo vlastně dobře. Nebudu tady dávat nějaký porovnání před a po, ať si někdo chce, si to vyzkouší, ta základní hra je k dostání různě po netu. Koupit se to nedá, bohužel už to nikoho nezajímá. No a tak. Stáhneš celou standalone hru na mojí stránce na ModDB, Vietcong Remaster, stáhneš si verzi a vlastně českou, pokud jsi Čech, asi pokud mě posloucháš v češtině, anglickou, pokud mě nerozumíš, tak si stáhni anglickou. A na to nakopíruješ experimental update 1.1a, nebo v budoucnosti, pokud tam bude nějaký další, tak si stáhneš další. Plus si stáhneš presety postprocesu a vybereš si nastavení, který chceš. A ten soubor toho presetu zevnitř té složky nakopíruješ do adresáře hry a můžeš si vybírat
nastavení, jaký chceš, jo, tady jsou vidět zrovna ty odlesky, že opravdu ono to udělá reflektivní opravdu všechny povrchy v závislosti na úhlu, takže když já se takhle přitisknu ke stěně, tak bude reflektivní ta stěna. Četná, je ta Rosa Ramajza, Inteko, Nekdar, to je Vietkong.